Nás překvapili, tak hlavně překvapili asi naše hráče, protože máte pravdu, že ten zápas byl vyrovnaný, možná v závěru jim už trošku docházely síly, ale podle mého názoru předvedli asi mimořádný výkon. Já jsem viděl v některých zápasech té jejich soutěži a určitě neodehráli takové utkání, takže pro ně to bylo samozřejmě asi zápas podzimu a vedli si velice dobře. Tak možná to bylo i tím, že jsme hráli v sestavě, které normálně nehráváme, takže dostali prostor jiní hráči. Z mého pohledu samozřejmě je to mužstvo, které hraje nahoře v divizi, ale prostě mužstvo, které je ligový a ho tam rozdělí, tuším, tři soutěži, jestli to dobře spočítám, tak by to mělo být vidět a bohužel to nebylo vidět a samozřejmě ten výkon z naší strany nebyl dobrý. Tak taky asi vidíte, že jsme dali příležitost hráčům, kteří ten prostor zatím moc nedostávali a samozřejmě je to na zváženou, jako s jakou kvalitou se předvedli a my budeme pracovat samozřejmě s hráči, kteří tady máme. Viděli jste, že v tom druhém poločase už jsme střídali hráče, kteří hrávali i v základu v těch ligových zápasech a ten tlak byl výrazně z naší strany lepší, nebo ta fotbalovost byla lepší a prostě to tak je. Vidíme hráče v soutěžních utkáních a je to něco jiného než v tréninku nebo v přípravných utkáních a nám to samozřejmě tady ten zápas hodně ukázal. Tak samozřejmě, že jsem rád, že tady ještě nehrajeme dalších 30 minut, tuším. Takže určitě pro nás dobrý, ale na druhou stranu asi jste si taky všimli, že asi 7 hráčů nehrálo, takže my jsme ten zápas hráli doopravdy s tím, abychom dali prostor hráčům, kteří možná se cítí ukřivdění, že nedostávají tolik prostoru jako v těch ligových utkáních a ukázalo se, že někteří hold na to mají a někteří budou muset zase čekat. Tak určitě to byla pěkná akce, prosadili se, velice dobré zakončení, zatrnulo, samozřejmě, že zatrnulo, no ale prostě Lanžot si vytvořil situaci, která byla hodně zajímavá.